Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané G2 a pouštíme se do třetího cvičení. A tento typ cvičení jste již dělali samostatně. Takže když jste to dokázali dřív samostatně, tak to dokážete i nyní. Prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se, porovnáme řešení a přidáme ještě interaktivní cvičení. Dejte se do práce. tohle jste měli velice rychle, tak doufejme, že to máte i dobře. Nezapomněli jste přečíst zadání. Přečti a napiš. Takže jak jste to udělali? Tady je řešení. Přečetli jste si nabídku Lego Fa, vybrali slabiky Lego a toto slovo jste postupně napsali písmeny L E G O druhý řádek Gitaří. g Gita. t postupně g i t a další řádek g a g a g a r a, ž, dlouhé a a háček. Je to tam? Výborně. Čtvrtý řádek. Ž, magda. Magda. M, Ma, a, g, d, a. Tady, abychom nezapomněli, jak jdou ta písmenka za sebou. Tak to byla kontrola a sliboval jsem ještě interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu a slovo, které řekne, mi diktujte po slabikách. Rogalo. Budu po vás opakovat. Ro. Ga. Lo. Další slovo. Garáž. Ga. gorila go ri la guma ledam gu ma lego Le-go. Guláš. Guláš. A já si myslím, že skládat slova ze slabik umíte. Takže cvičení tři je za námi. Gratulace, že jste ho tak skvěle zvládli.